Je tady druhý závod seriálu Motocross Cup, no a my pro vás máme připravenou představovačku tratě. Trať ráno byla ještě skoro suchá, pak zapršelo a nyní je mokrá, ovšem není navoraná, tudíž by se nemuseli tvořit velké koleje, ale naopak pěkné drážky. Kdo zná trutnovský prachovitý povrch, ví, jak se chová a jak dokáže vodu pojmout. Trať je dlouhá, zhruba 1,8 km pro závodníky, je připravená nejdelší varianta z 13 skoky, srovnaná je pěkně. Budeme se na vás těšit, nenechte se odradit počasím a přijeďte si zítra užít pořádný motokros. Mytí motorek se nevyhnete, ale mohlo by to být zajímavý a každý bod se počítá. Zítra se na vás těšíme.